Příjemný den, milí diváci. Zažíváte někdy pocit, že jedete na takzvaného autopilota? Co to vlastně znamená a co s tím můžeme dělat? To je otázka, kterou bychom dneska rádi zjistili od našeho hosta. S radostí bych chtěla přivítat Petra Vozáka, autora Vědomého deníku. Dobrý den, Petře. Krásný den. Když jsme to tak jako načali, co je ten autopilot vlastně? Co je ten autopilot? Ono, vlastně je to všechno spojené s tím, jestli ten člověk vnímá to, jak žije, co žije, vnímá hlavně své pocity, anebo jestli to nějak jakoby přechází, ignoruje, prostě se to děje samo a reaguje spíš na ty události, než si uvědomuje, co žije a nějak s tím vědomě pracuje. Takže spíš takové reagování na život, než tvoření si toho života. No v tom je obrovský rozdíl. Co se vlastně děje, když nežijeme vědomý život? Já bych neřekl takhle, ono, ten rozdíl mezi vědomým a životem, vědomým a nevědomým životem, nebo životem s vědomou pozorností a nevědomou pozorností, to není jakoby jenom jeden nebo druhý stav. Já to vnímám jako takové, vlastně mezi tím je taková velká škala, řekněme, různých stavů, nebo je to cesta od toho nevědomého života k tomu vědomému. Protože už třeba, když si vezmete, že jenom člověk, když si položí otázku, nebo se zamyslí nad tím, že jak teda žijí, nebo že si uvědomí to, že nežije tak, jak by chtěl, tak to může nějakým způsobem vědomý život, protože už si něco uvědomil. Jo, to může být ten první krok k tomu vědomému životu. Prostě jenom, že si člověk uvědomí, že to, jak žije, není s ním v souladu. Jo, protože do té doby nějak žil a myslel si, že to všechno v pořádku, ale pak přijde nějaký impuls a já chci žít jinak. A pak to samozřejmě do větší hloubky začne si uvědomovat na denní bázi ty své pocity, začne s tím jak pracovat, začne se dívat na ty situace jinými očima než doposud. A tam se to vlastně prohlubuje ten vědomý život. Takže bych řekl, že to je cesta k vědomému životu, nebo spíš nějaká úroveň vědomého života, dá se říct. No, jak vlastně začít? Protože vy jste napsal Vědomý deník, vydej se na cestu sebepoznání a nauč se vědomě tvořit svůj život. To je moc hezký heslo, který se tam tomu poznamenal. Prozadíte divákům, jak vlastně začít, o čem deník je? Jak začít? Ono, těch cest je nekonečně mnoho a hlavně každý tím, jak jsme na té naší životní cestě někde jinde, máme v tom našem pomysleném baťušku úplně co jiného, takže jakákoliv rada, začněte tady, nebo tím, to je úplně samozřejmě scestná. Tam jde spíš o to, aby člověk nějak začal, udělal ten první krok a pak důvěřoval, nebo uvolnil se do toho a začal kráčet tou cestou. Takže ono to není o tom, jakože vidět tu cestu a udělám těch 10 kroků a budu žít vědoměji, ale je to spíš o tom udělat ten první krok. A to může být pro každého něco jiného. Jo. Mě, co třeba zafungovalo u mě, tak bylo uvolnění se ve smyslu puštění něčeho, co mi bralo velkou pozornost. Zatím mám na mysli moji práci, která mě strašně tížila, protože já jsem dělal dlouhou dobu v IT a vlastně v softwarové firmě, pro ty, kteří ten termín neznají. A já jsem to strašně vděčný samozřejmě, protože mi to vytvořilo nějakou hojnost. Naučil jsem se spoustu věcí, které jsem jakoby potom zužitkoval i při tvorbě toho deníku samotného nebo toho produktu. Ale ke konci už jsem cítil, že ta duše, že to nitro už mě prostě chtělo jakoby nasměrovat někam jinam. Ale já jsem si to vůbec nevěděl kam. Jo. Já jsem věděl, že tohle to nechci, ale nevěděl jsem, co chci. Jo. A pak jsem si dal nějakou takovou tu důvěru, podpořila mě manželka a tak dále a vystoupil jsem z té práce a ocitl jsem se tak nějak jako v prostoru, pomyslně řečeno. A já bych řekl, že to bylo to nejlepší, co se mi mohlo stát. Že to byl ten můj první krok. Že já jsem vlastně vytvořil u sebe, v tom svém nitru, nebo v tom, prostě u sebe místo na něco nového. Já jsem ještě nevěděl, co to bude, ale bylo to velké, protože já jsem tu výpověď, když jsem teda říkal šéfovi, to byla ještě nějak covidová doba, nebo začátek té covidové doby. A já vlastně jsem mu to říkal online, takhle prostě se spolu bavíme teďka, tak jsem mu to říkal a
A jak jsem to jakoby domluvil s ní ten hovor, tak já jsem se rozbrečel. Já jsem asi pár minut, jestli dvě, tři, nevím, minuty brečel normálně. A tehdy jsem pochopil, co to znamená, když se řekne, jakože spadne kámen ze srdce. Tak se mi to prostě bylo. A takovou lehkost, kterou jsem potom cítil, to se nedá popsat, to člověk musí zažít. A právě pak se to začal postupně vyplňovat. Začal jsem trávit více času sám se sebou. Už jenom vlastně to je ten krok, být sám se sebou. A jakkoliv. Pro někoho to může být, že bude meditovat, pro někoho to může být, že si sedne na gauč, bude si poslouchat pěknou hudbu, bude do lesa, nebo začne si klást nějaké otázky. Začne prostě dávat tu pozornost sobě. Nebo svému tělu, jakože vědomě, jo, ptát se sám třeba toho těla na ty jeho pocity, nebo co by třeba potřebovalo. Začne si prostě tu pozornost dávat sobě. O tom to vlastně celé je. Jakoukoliv formu. Těch cest, jak víte, sama je určitě spousty. A tohle to vlastně byl ten začátek mé cesty, který mi potom nějak se začal vyplňovat a směrovat. Začal jsem se více poznávat a na té cestě právě začal vznikat ten deník, který, jak to říct, protože já jsem vlastně v té době sám hledal nějakého takového, řekněme, průvodce. Jo, já tím, že jsem vůbec nevěděl, já jsem viděl, že chci žít jinak, ale nevěděl jsem, jak na to. Vlastně jsem nevěděl, co v tom životě chci. A tak jsem to začal rozjímat, vzal jsem si různé poznámky, začal jsem si zvědomovat to, jak žít, začal jsem se dívat na své pocity. No a pak v nějaké fázi to přišlo vědomí, že hele, ale to, když se trošku ještě tak jako učeše, když se tam přidají nějaké témata, nějak se to celé propojí, vydá se z toho nějaká cesta, ať to dává smysl těm lidem, tak to může pomáhat dál. Takže taková vlastně byla to cesta toho deníku, že to vzniklo na té mé cestě, dá se říct. A tak. Asi s vámi soucítí teďka mnoho diváků, někteří už vědomí život dávno žijí, ale někteří třeba si teďka pokládají otázku, co to ten vědomý život je a co to všechno obsahuje a nastínil byste jim, co všechno v tom vědomém deníku je obsaženo, jaké třeba konkrétní body, nebo který je váš nejoblíbenější? Tak, ono, já jsem se snažil ten deník postavit jako takovou cestu, aby to nebylo jako, že tady deník a něco si denně zapisu, nebo na něčím se rozjíme, to není takový ten skok z toho, řekněme, módu na autopilota do hned, do, řekněme, detailnějšího vědomého života, nebo do takových možná větší detailů. Takže je to koncipované tak, aby to postupně toho člověka navedlo k sobě, kruček po kručku. Ono je to vlastně kombinace takové knížky pracovního sešitu a deníku, čili ten samotný deník, byť to je v názvu, je až ta třetí část. A právě tím smyslem je, aby ten člověk nejdříve pochopil nebo se seznámil s nějakými informacemi k tomu vědomému životu, třeba jak pracovat s myslí, jak se dá pracovat s emocemi. A zase je to jenom taková možnost. To neříkám, že to je jediná možnost, ale je to spíš takový, jaký postoj se k tomu dá zaujmout. Aby člověka to úplně nepohlucovalo a nesráželo k zemi. A v té části pracovní sešit, tak tam je 9 témat. Jsou to takové niterné témata, jako je třeba vděčnost, odpuštění, sebehodnota, sebeláska, různé bloky, neprospěšná přesvědčení. Zkrátka nějaký soubor, řekněme, vnitřních témat, který máme každý v sobě a na který dáme pozornost, tak si můžeme sami sobě hodně pomoct. Jo? A protože my většinou přemýšlíme o tom, co se děje kolem nás, co ten, co tamto, co v práci, ale jak to máme tady vevnitř, to nás nikdo neučil, jo? To jsme se ve škole neučili. Tam nám nikdo neřekl, jak máme se jak v vůzovkách bavit sami se sebou, jak si máme ten vztah k sobě vybudovat, udržovat nebo nějakým způsobem upevňovat. Jo? Tam bylo, asi to vnímáte stejně, nevím, ale prostě já jsem vnímal, když se to dívám zpátky, vůbec to mé mládě, vůbec ten školský systém jako takové spíš rozdělování, soupeření, ty jsi lepší, ten je horší a musíš dělat to, aby něco se stalo a boj a tlak a takové prostě samé takové, řekl bych, neprospěšné záležitosti a ten vědomý život je, bych řekl, tam uvolňování v klidu práci se sebou, nahlížení toho nitra. Takže to je ten pracovní sešit. V rámci toho pracovního sešitu
Je tam u každého toho tématu nějaké otázky, které právě mají toho člověka navést v rámci toho tématu do sebe. A i tak nějaké povídání zase, aby to mělo nějaký kontext. No a potom pracovním sešitu je ta samotná denní část, která je na, řekněme, denní bázi, si člověk tak nějak zvědomuje ten svůj život. Dívá se na to, co prožívá, jak se to cítí, dává si různý záměr na ten den, uvědomuje si to, co si uvědomil vlastně, nebo to, co prožívá v ten den. Čiže to vlastně zase práce sama se sebou, je to pozornost sobě a na základě toho člověk, který třeba tohleto doposud nedělal, tak mu nutně začnou docházet spoustu věcí, spoustu uvědomí. Začne, já bych řekl tak pomyslně nebo abstraktně, aspoň tak to zafungovalo u mě, se ty věci začnou spojovat, začnou to najednou dávat větší smysl. Bude to do hloubky. Ona se ta jedna situace, když se děje samostatně, člověk tomu nedá pozornost. A najednou vidí, že ta situace se nějak opakuje v různých obměnách, nebo vlastně ty stejné pocity zažívá u různých situací, tak najednou tím, že si to zvědomuje, tak já to vnímám, že v tom nitru se to nějakým způsobem spojuje, prohlubuje, praská, puká a pak může dojít třeba k nějakým uvolnění, nějakému uvědomění. Mě už se párkrát sklo, že prostě při práci s tím deníkem jsem se rozbrečel, protože mi něco došlo, jo, a po nějakém čase a se mi to tak pospojovalo, přiběhl mi tam nějaký obraz, nebo to podvědomí mě nabídlo nějaký obraz a najednou jsem byl v té situaci, nebo jsem se něco vzpomněl a tím pláčem, já to mám vlastně takoby, když to představuji tak, že se vlastně něco uvolňuje. Cítil jsem se líp. Jo, takže zase je to o té pozornosti. A ten deník nedělá nic jiného, než vlastně tím průvodce toho člověka k sobě a udržuje mu tu linku, aby prostě tu pozornost dával sobě. Či není to jenom o tom psaní, nebo o tom čtení. Pokud bude jenom psát, a nebo jenom číst, tak se nic nestane. To máte jak s knížkou, že jo, nebudete na kurz, poslechte si to, nebo děláte se na YouTube video, člověk cítí euforii, možná 15 minut, jo, super, nebo 3 dny po kurzu. Ale pokud opravdu nedělá, jakoby, že nedá ten čas sobě, to znamená tu pozornost, tu energii, tak se nemůže nic vnitru stát. Prostě nula. Jo? Kam jde pozornost, tam jde energie, tam to roste. Dá se tedy říci, že za těch 90 dní se snažíte člověka přeprogramovat z podvědomého žití, z toho autopilota, na vědomé žití? Že ta cesta je cíl, že když jakoby vyplním deník, tak to není proto, že bych chtěla vyplnit deník, to je jenom pomůcka k tomu, abych mohla žít vědomý život, abych věděla, jak vlastně na to. Já bych neřekl, že se ten deník někoho snaží nějak změnit, ale spíš já to vnímám tak, že ten deník je tam takový ten průvodce na tu cestu, že ukazuje tu možnou cestu k sobě. Jo? A já už na každým, jak dalece, jak hluboce tu cestu s tím deníkem bude kráčet, ono je to na 90 dnů, ty denní záznamy. Ale samozřejmě, člověk může skončit třeba po prvním dnu, protože si něco uvědomí a najednou ho to odpinkne úplně někam jinam. Jo? A nebo dá deník do šuplíku a vrátí se k tomu po roce. Prostě jako těch možností je úplně nekonečně mnoho. Třeba já, když jsem to dával mojí mámě, když jsem to ukazoval, tak ona mi vysloveně řekla, hele, Petře, já prostě jsem si přečetla ten začátek, ještě jsem se trošku podíval ty témata, ale už nebyla třeba schopna pracovat s těma denními záznamy, protože pro ní to by byl třeba velký skok, jestli mi rozumíte. Jo, že prostě třeba ještě, jak to říct, člověk na to není připraven. Jo? A potřebuje sám nějaký čas, aby si něco zpracoval. Asi těžko, když to přirovnám, tak kdybych ten deník přinesl člověku, který, jak to říct, je hodně v takových těch depresích, ve straších, a jakoby hodně úplně na tom pomyslném dnu, tak ne každý by s tím byl schopen pracovat. Na druhou stranu musím říct, že i tihleti lidé mi dávají velmi zajímavé ohlasy, protože tam byla jedna paní, která si vysloveně hroutil život a měla nějaký rozvod, manžel ji opouštěl a říkala, že vlastně deník zachránil svým způsobem život, nebo jakoby v tomto kontextu to přímo popsala. Takže ten deník opravdu může zafungovat různě z mojí účetní, které jsem ten deník dával jako dárek.
tak ona mi vyslovně třeba řekla, že otevřela si, přečetla první stránku a rozbrečela se. Jo, v tom úvodu vlastně, v té textové části, kde vlastně popisuje nějaký ty pohledy na ten život, že prostě jí to zabrnkalo v vozovkách, nebo jí to oslovilo nějaké vnitřní zranění tak silně, že prostě se rozbrečela. Takže tím chci říct, že to není o tom, jakoby kolik toho člověk udělá, jestli bude celý 90 dnů, nebo jestli přečte první stránku. Je to spíš o tom, s čím se to u něj potká. Jo? Že každý tam máme v tom vnitru nějaké jiné zranění, nějaké jiné věci, které tam prostě jsou a ten denní může zafungovat úplně u každého jinak. Hlavně jsou jinak silné, že jo? Takže a některé zaberou delší dobu, některé poměrně potřebují menší čas. Je to vlastně taková jako nabídka k probuzení, nabídka k tomu se zabývat sám sebou, určitě, z toho vnějšího světa jít k sobě do toho našeho vnitřního a začít ho objevovat. To je vlastně ta cesta, že cesta je cíl. Určitě, určitě. A já jsem si to potvrdil už mnohokrát, když jsem si myslel, jo, tak už teďka jsem si ty největší věci vyřešil, nebo ne, to byla nějaká vrstvička, jo, a potím je zas. Ale ono to není jako, ten tím cílem není jako vyřešit si všechno. Nebo neměl by se stát cílem jakoby něco vůbec řešit. Jo. Tam, aspoň tak jsem to měl u sebe, že samozřejmě na začátku jsem měl tendenci, to bylo drivované takovým tím, já chci něco změnit, nebo já chci něco přijmout, nebo prostě mi jako tak nějak štvaly ty věci na sobě. Jo? Nebo nějaký, prostě byla tam trošku taková ta síla. Ale to si to nevnímám úplně jako špatný ten začátek. Představte si to, jakoby, když je pomyslně člověk v nějakém bahnu, jako po kolena, a teďka bych mu dal a řekl mu, hele, tak ten život je krásný, stačí jenom být, nebo stačí jenom, tak mu to nepomůže, on je prostě po kolena zabořený v bahnu nebo po krk a on na tyhle ty věci neslyší, on potřebuje zabrat, on potřebuje se nakopnout, on se potřebuje svědně naštvat, udělat rozhodnutí a tím bahnem se začít prostě jako silou dřít. A pak v nějaké fázi, nevím, v nějaké fázi zjistí, že už to jako jde v pohodě a už zlehčí, už jako jde lehčí, už tam začne více třeba i cítit, otvírat se mu srdíčko a už je tam jako by více nacituje na sebe, pracuje třeba už jemnějšíma technikama. Takže ono to, takhle to spíš vnímám, že potom záleží, jak to ten člověk má, jo? Že jestli je opravdu víc v tom bahně, tak tam je potřeba zabrat, nebo aspoň tak vnímám já, že tam se člověk musí možná někdy naštvat, tak už dost, jakoby pomyslně, bohu dost to, už to chci změnit. A prostě jít tam třeba i tím rozumem a udělat něco prostě tou silou, třeba dát tu výpověď, nebo něco udělat. A ono se to potom právě tím uvolněním mu může přijít něco jiného, no vlastně vytvořit tím prostor pro něco jiného. A ještě, když jsem zmínil tu výpověď, abych teďka nabyl dojmu, že bez výpovědi to nejde. A já jsem si to uvědomil právě až později, že nebo v té fázi, možná 14 dní předtím, jsem tu výpověď dal, to mě vlastně tak co navedla manželka, kdy ona já úplně cítila, jak to mám, mě to drásalo. Jo. A ona mi řekla něco v tom smyslu, jakože tak zkus jako se zamyslet tím, za co si té práci vděčný, nebo co ti to dal. A pro mě to bylo úplně jako wow. Jo, že najednou se mi tak ulevilo, čili ono to může být i takhle jednoduchý, že člověk to nad čím, co ho štve v tom životě, ať už je to jeho zdraví, jeho partner, nějaká situace, nebo cokoliv životní situace, tak to prostě obrátit, podívat se, zkusit se na to podívat se druhé strany. Za co jsem té situaci, tomu člověku, který mi štve, nebo té práci, která mi štve, nechodím na vděčný, co mi vlastně přináší, co si můžu dovolit díky těm penězům, které z té práce mám, co si může dovolit moje rodina. Jo, a najednou se to úplně začne otáčet. Jo. Já obecně mám tu vděčnost velmi rád, protože je to takový, za mě takový univerzální klíč, je to za mě ta emoce s tím nejvyšší vibrací, je to vlastně emoce, kterou my zažíváme, když něco dostaneme, když vlastně něco přijmeme. To se vždycky cítíme fajn, že? Takže projevování vděčnosti za cokoliv je úplně úžasný lék. A když jsem změnil to tělo, tak tam to vnímám ještě silnější, protože to tělo jsem vlastně já. Takže když někoho štve v úzovkách jeho tělo, nebo něco ho bolí, nebo nějaký zdravotní stav, nemoc, tak úplně neřeší to, co ho bolí, jsem neřeší. Jako prostě nedává tomu tu primární pozornost. Samozřejmě to může vyskakovat člověka tomu, že jsem tam někde srazit, ale přitom zkusit, dovolit si být vděčný tomu tělu za něco.
prostě zamyslet se nad tím, tak za co jsem tomu tělu vlastně vděčný, co ono pro mě každou sekundu dělá. Jo? Jenom tahle se, když si člověk zavře oči a řeknu si, tak ono prostě tam srdce, který dýchá, který prostě tepe, rozvádí krev, kyslík, živiny. Jo? Mám tam plíce, který dýchají, přivádí vlastně kyslík z toho venku. A najednou tam je spoustu věcí. Mám nohy, které můžu chodit po téhle zemi. Mám oči, které mám, můžu vidět, sluch a prostě. A jenom takhle tam začít přemýšlet, sednout si na gauč. A najednou to člověka převede úplně někam jinam. Takže zase další možnost. Těch možností je fakt nekonečně mnoho. Prostě je to o tom, o té pozornosti sobě. Jo? To pěknější v vozovkách, to co, prostě začít tu pomyslně tu pozornost otáčet tím druhým směrem jakkoliv. Jak jste o tom teďka hovořil, tak úplně jsem cítila, že když mám nějaký problém, tak se zabývám tím problémem, ale většinou sklouznu k tomu problému a nehledám řešení, jak ho vyřešit. Nebo když kouknu na nějaké pozitivní vlastnosti toho problému, jestli to tak můžu říct, jestli to říkám dobře, tak mě to z toho problému automaticky zvedá ven. Mám nadhled, ano. Můžu to začít řešit, ano. Můžu si říct, že ta situace má jak kladné, tak negativní stránky a můžu s tím už začít pracovat. A to si myslím, že vědomý deník nebo konkrétně prostě ten návod toho je ta hlavní message, že nikdy to není černobílé. Vždycky s tím můžeme začít pracovat a je to jenom na nás, jestli my budeme chtít nebo ne. Tak. A naprosto souhlasím. Ono je to vlastně o tom rozhodnutí. Ono je o rozhodnutí. Ono, když se řekne, jak být šťastný, jak žít vědomě, vlastně na začátku je rozhodnutí pro tu změnu, nebo udělat něco jinak. Tam musí být to rozhodnutí. Já jdu, já to chci, nebo tam může být na začátku chtění, může to být i takovou tou silou, může to být i prostě, jo, tam prostě je potřeba tato země, ta energie tam dá do toho. A pak už jenom na to naskočím a dělám krok za krokem. Dívám se na to, aha, tak tudy jo, tudy ne, udělám krok dopředu, dva kroky zpátky. Samozřejmě, že člověk padá. Já padám taky. Jo. Mě spousta lidí si říkalo, nebo takhle, hele, tak ty jsi napsal deník, to máš všechno vyřešené. Prostě jako ten život není jenom o těch pozitivních věcích. A naopak, abych řekl, že a měl jsem to takové období, ty jsem opravdu na tom pěl, pěl jsem na tom mít jenom dobré emoce, nebo zažívám ty dobré emoce, byl jsem se takový naštvaný, jakože a tak už jsem to zase, tady jsem se naštval, nebo tady jsem byl hrubý, nebo něco. A zjistil jsem, že mi to prostě strašně ubírá energii a vůbec jsem z toho takový frustrovaný, když prostě chci jako jenom to pěkný. Ale život není jenom jakoby to pěkný, jako to součást života všechno jako v tomto směru. Takže v tomhle tom zase hledat to uvolnění do těch vlastně nějakých kvalit emocí, dovolit si je prožít. Protože on z určitého potom nadhledu vlastně člověk zjistí, že to jeho mysl hodnotí, jestli je to dobré nebo špatné. Že pak už vlastně člověk zjistí, že je to součást. Když se tomu ještě zasměje třeba i ve finále, zase jsem byl tady hrubý. Já prostě už to potom člověk bere tak jakoby víc nadhledu. A čím jsi to bere víc nadhledu, tak tím vlastně ho ta emoce méně sráží, rychleji se dostává nahoru, ale zase je to cesta, to se nedá říct. Budete toto a najednou ty emoce nebudete prožívat tak, jak doposud. Ne, zase je to cesta, postupně zjemňování. Jo? Ono se nedá říct, ale pozorujte hned emoce a tím je to jako vyřešený. Ale zkuste to říct člověku, který je ve strachu, v depresi, pozoruje emoce. Vlastně nebude schopen pracovat. Zkuste říct člověku, který vlastně je v tom báně, v tom pomyslném úplně na tom dní, ať pozoruje své emoce. Jo? Prostě pro něho to nebude vůbec uchopitelné. A ten důvod je velmi jednoduchý. Protože on není zvyklý pracovat se sebou. On není zvyklý nejenom se svou pracovat, není zvyklý sebe vnímat. Tak on nebude schopen pozorovat emoce. Uklidnit se natolik stišit tu svou mysl, aby si zvědomil, že mu běží nějaká emoce. Proč on to může mít celý zastřený, nebo prostě já jsem prostě nechme být, jo, a prostě tyhle ty stavy. A on v tomto stavu není schopen jako jít do takové hloubky nebo na takovou úroveň. Jo? A to není jako špatně, prostě on to tak má a je to v pořádku. On prostě je potřeba, jak jsem říkal, je to cesta. Takže pro něj ten první krok může být právě opravdu jako jít tam tou silou, prostě naštvat se klidně, zabrat, udělat něco prostě rozumem, jo? Jenom protože prostě mě to třeba uštve, tak to udělá, ještě to třeba nejde ani kolik ze srdce, prostě nebo to tam jenom táhne, ani neví proč, nebo právě to vychází z toho frustrace, ale i to je v pořádku, protože já to vnímám tak, že na těch, řekněme, nižších úrovních vědomí,
A teďka to neberte jako, že nižší je špatně a vyšší je dobře. Prostě je to nějaká hladina, jo? My se mezi nimi pohybujeme, tak tam právě člověk víc zapoje tu sílu nebo je potřeba vytáhnout ty nohy z toho bahna a tak dále. Na druhou stranu, a to jsem si tak navnímal u sebe, že člověk, no jinak to řeknu, tam závisí na té, řekněme, té bazální hladině toho vědomí nebo toho vnitřního klidu nebo vědomého přístupu nebo jakkoliv to vyjádříte, kterou má člověk jako by tu standardní. On se potom pohybuje nahoru dolů mezi nima, mezi těma dvěma hladinama pomyslnýma nebo úrovněma. Jo? Buď jsem ještě vejš, nebo jdu ještě níž, ale prostě mám nějakou bazální. A čím mám tu bazální jakoby vyšší úroveň vědomí, jsem více v klidu, nereaguji tolik na ten život, spíš jako ho pozoruji nebo ho nějakým způsobem přijímám a tak dále, tak jsem prostě jakoby pomyslně vejš. Už mě to tolik nerozladilo, už jsem klidnější, vlastně potom vnitře radostnější, protože jsem si to třeba více už očistil, takže jsem prostě vejš. A potom, když spadnu, tak už jednak se mi už ten člověk je schopen využít jemnější techniky. Byť spadne, buď se mu stane ta sama situace, co třeba tomu člověku, co má tu bazální hladinu nižší. Ale tím, že ta jeho bazální hladina je vejš, tak už je schopen použít právě ty jemnější techniky, už se tam dostane vejš rychleji, protože si to uvědomí dřív, je s tím už zvyklý třeba pracovat a jde mu to snáš. Zatímco, když ten člověk, když ten samý, nebo když ta sama situace nastane tomu člověku, který má tu bazální hladinu níž, tak prostě mu trvá déle, než stane. Prostě ho to tak v vozovkách semele, že není schopen ani vůbec myslet nějaký techniky, prostě třeba někdo jde se z toho vyspat, jo, známe to. Takže i tady vnímám takovou souvislost, že prostě to nedá se říct, jako tuhle tu techniku aplikuj, ale to záží, jak to ten člověk má, jak to prostě, jaká je ta jeho bazální hladina, kam spadne, jak hluboko spadne, protože v každém okamžiku vlastně je potřeba zrovna k tomu jiný postoj. To máte jako, když se zašpiníte to fyzické tělo, tak jednou si umějete jenom ruce vodou, stačí to. Jednou musíte vzít mejdlo, někdy musíte vzít kartáč, někdy musíte vzít do té vany celá, jo. A tady je to přesně. Tady vlastně ty naše, já to vnímám tak, že ty naše životní trable, nebo ty pády životní, jsou vlastně, co to je? To je znečištění emoční, když se to takhle jako přiměří, dá příměr k tomu fyzickému. A úplně stejně, jak u toho fyzického očistí, tak u toho emočního projevu nebo pádu vnímám, že je velmi prospěšné to čistit. Jo? A člověk, který začíná s tím vědomým přístupem, tak třeba si vezme ten deník, jednou za den si udělá takovou očistu před spaním ráno, nebo nějak si to uvědomí, ty emoce, a nějak zapracuje, nějak je zjemní, třeba dá tam nějakou vděčnost do té situace a tím tam vlastně jakoby provede nějakou takovou pomyslnou očistu toho místečka. A čím je vlastně pracuje s tím častěji se sebou, s těma emocema, tak tím vlastně ta jeho očista je třeba pravidelnější, je hlubší, je takový v tom vědomější, už si to více všímá a dokáže už si říct, OK, tak teďka potřebuju si tu hodinu zameditovat. Teďka potřebuju, já třeba hodněkrát se s těmi stane a řeknu, mláčku, abych teďka potřeboval mít 10 minut čas sám na sebe. Jo? A prostě jdu. Jo, protože cítím, že potřebuji se nějak vnitřně jakoby očistit nebo nějakým způsobem podpořit. Jo? Úplně stejně, když člověk cítí, že máš špinavé ruce, jak se neumí. Ale tohleto se nestane hned, to je prostě, zase to souvisí s tím vnímáním a je to cesta a člověk klidně může začít tak, že začne jednou denně si něco zvědomovat. Jo? Třeba ráno. A to je v pořádku. Jo? A jak to říct, ono při té očistě je těch technik spousty, ale co jsem si nejvíce v poslední době si to hlavně uvědomil, je to práce s tělem. Že pokud bych měl potom i na ten začátek třeba někomu, hlavně kdo má třeba nějaké fyzické problémy nebo zdravotní problémy, tak obraťte tu pozornost k tělu, protože ta jeho moudrost je neskutečná. Opravdu neskutečná. Všimněte si třeba, když držím za to tělo, já s ním jsem hodně předem v kontaktu, i třeba takhle, to půjdu na kameru trošku vejš, i takhle jednoduše najednou tam cítíte. Zkuste si to schválně během toho hovoru dát takhle ruku
na srdce, nebo na to, a nechte se tam chvilku tak, jenom třeba to s vámi nic nedělá, jenom se tam to prostě takhle nechte. Jo? A když zavřete oči, jenom navnímáte si ten styčný bod mezi tou rukou a tím tělem, jako by opravdu se tu pozornost dáte jakoby mezi tu plochu té ruky a to tělo, jakože se tam asi dochází ke styku dvou jakoby pomyslných bytostí, nebo jo, protože vy se dotýkáte jakoby vědomě tou vaší pozorností toho těla, že jste tam tu ruku dali vědomě, jakoby jste jakoby sami sebe se dotýkali, jakoby jo, že to jakoby já a já. A to má obrovskou moc, když v tom chvilku zůstanete a jenom zavřete oči, ale to tělo takhle vnímáte a jste s ním a třeba se optáte, co by potřebovalo, usiláte mu nějakou vděčnost. Tak toto za mě, teďka poslední nebo hodně se mi s tím dobře pracuje a je to takové pro mě hluboké, protože já jsem taky sehledal vztah k tomu svému tělu a pomáhá mi to hodně věci uvolnit i během toho dne, jenom tak prostě chvilku spěnout sám se svou, mít tam tu ruku a ono to vlastně začne jakoby tak samo se stišovat, uvolňovat. Já bych to přirovnal, když si vezmete, jak se utiší dítě, které pláče. Já mám 2,5 a 4 roku mladé syny a úžasný učitele. A ti mi krásně ukazují, jak to může člověk mít. A současně mi ukazují, jak to mám já, protože samozřejmě to je instantní takhle. Člověk hned ví, že potřebuje někde něco zpomalit, ubrat, přidat, protože to dítě mu to neukazuje. Že? Ale co tím chci říct, že to dítě, když je v neklidu, nebo když křičí, nebo když pláče, tak co mu nejvíc pomáhá? Pomůže mu, když mu řeknete, hele, měl bys dělat toto, nebo potřebuješ toto, nebo jak tlačit na něj, nebo mu zakazovat nedělej, nebo být na něho frustrovaný a tak dále. Ono se šprajcne, nebo ono začne mít pocit, že dělá něco špatně, že vlastně by se mělo změnit, že ono je špatně. A úplně stejně my, vlastně, když si myslíme, že by jsme se měli změnit, jo? Že vlastně jsme tím pádem špatně, že vlastně ten náš stav je špatně. A jdeme za tou změnou, jestli mi rozumíte, ale ta změna vychází z toho nepřijetí, z toho stavu já jsem špatně. A pokud je to z toho nepřijetí, podobně jak rodič, když vlastně vidí to dítě, které je zlobí a jaká vlastně se snaží, ale přitom ten výchozí stav je, že ono je špatně. Hele, tak toho nechej, měl by si tady uklidit všechno, jo, a prostě ta snaha tam je a dítě třeba poslechne, ale je to tlak, je to síla a to dítě si uvědomuje v tu chvíli, že dělá něco špatně a ve finálu to svým způsobem, dá se říct, neprospívá. Takže za mě, a když jsem si uvědomil, co u dětí nejvíc pomáhá, tak jsem si to snažil přenést k sobě. U dětí pomáhá nejvíce prostě tam s nima bejt. Třeba jenom pozorovat, být tam s nima, obejmout je, vytvořím vlastně ten prostor prospěšný pro ně a vlastně dodat jim takovou tu podporu, aby to zvládli, protože zase jsem si uvědomil, že má role rodiče není jakoby hned tu jeho emoci, jak nekřičí, ať je v klidu, ať ne. On si to musí, tu emoci uvolnit, on si to musí projít tím stavem, on musí prožít tu zkušenost a toho posílit. Já když tam budu v pozici rodiče, který ho se snaží jakoby utlumit ten jeho projev a nějak ho nasměrovat někam, kam já si myslím, že by si nasměrovat, tak vlastně zase mu dám najevo, že on je špatně v té situaci. I to, že brečí, i to, že křičí, i to, že je všechno v pořádku. Jo? A já tam jsem od toho, abych mu vytvořil tu oporu a to prostředí, ve které on se může otevřít a tohleto si dovolit a projít tím. A vlastně, když jsem si tohleto uvědomil, tak jsem říkal, okay, jak tyhle ty principy vlastně, které fungují u dětí, protože ty jsou pro nás jakoby takové nejčistější, to vnímám, jo? Tam těch nánosů je nejmín, ještě nejsou tak zanesené nebo zasažené tím světem, jak tohle to můžu obrátit k sobě. No, velmi jednoduše, že prostě v těch nejtěžších chvílích, nebo vlastně jakýkoliv se mi něco stane, jsem sám se sebou, sám sobě vytvářím ten prostor, sám sebe objímám, sám sebe si třeba řekl, je to v pořádku, jo? Dělal jsi to, co jsi mohl v tu chvíli, jo? Je to v pořádku, učí se, jsem tu s tebou, jo? A jenom prostě jsem bez tlaku, hele, prostě jenom prostě bez tlaku tam být, dám si tu ruku na srdce, jako bych pomyslně objímal to dítě a nic mu vlastně nesnažil se nikam tlačit, jenom ho nechal se vybrečet třeba. A to má neskutečný účinky, aspoň teda u mě. A já jsem si uvědomil, že právě ta práce s tím tělem aspoň u mě zafungovala a funguje úplně nejvíc. A hlavně v těch chvíli člověk potřebuje
se po něčem zvednout nebo si tak jako utěšit sám sebe, tak takhle to je, takhle to můžete zkoušet. A zase je to cesta, jo? Není to jako, že teďka, tak mi to nic nedělá. No, to nemůže dělat. Pokud to člověk nedělal nikdy, tak je to cesta, ale nebuďte na sebe tak jako přísní, že já to chci hned, to je právě to naše očekávání. My chceme něco, já jsem říkal v jednom videu, myslím na YouTube, že vlastně my chceme nějakou změnu, ale my si neuvědomujeme, že my jsme někde na plošině a ta změna znamená výjít na tu horu. Jo? A my se snažíme skočit z té plošiny na tu horu. A no tak samozřejmě, že se nám to nedaří, protože to je daleko, vysoko a tak dále. Ale za mě ta cesta, nebo to je vlastně ta cesta. To znamená vykročit tím směrem, ale úplně se neupínat. Třeba tam i nedojdu, třeba během toho zjistím, že mám jít vlevo nebo vpravo, ale spíš vykročit tím směrem, mít to jako takovou vizi. Aha, tak tam mi to táhne, já tam jdu. Neupínat se na to, že chci být nějaký. Prostě jenom cítím, že potřebuji něco udělat, tak to udělám. Jo? A úplně stejně je to přijetí taky. Není to stav přijímám, nepřijímám. Je to zase proces, je to cesta. Takže čím víc budete takhle sobě dávat pozornosti, projevat třeba sobě tu vděčnost tělu, tak tím vlastně začne člověk ubrušovat ty pomyslné hrany toho nepřijetí. Začne to zimňovat a bude ve více přijímajícím postoji vůči sobě. A záměrně říkám ve více přijímajícím postoji, protože jak říkám, není to buď a nebo, je to pomyslná úroveň přijetí nebo nepřijetí. Takže tak. Petře, vy jste nelenil a vedle vědomého deníku jste vytvořil ještě další projekt, jestli to tak můžu nazvat. Podělíte se s náma, s diváky? Ano, ano, podělím. Mám ho tady. Je to čerstvý vítěz, vlastně dneska. já si možná ukážu ten deník, aby, nevím, jestli ho všichni znají, ale vědomý deník vypadá takhle. Jak jsem říkal, je to kombinace knížky pracovního sešitu a samotného deníku. Máme i na webu potom video k tomu, takže tam můžete se nakouknout i dovnitř a zjistit, co tam třeba na vás čeká a s čím vám to může pomoct. A k tomuhle deníku vznikly teďka vědomé karty, které jsou ještě tak jakoby ve stavu vývoje, testování a co nevidět, budou venku. Takže dost možné, záleží, když se na to video díváte, takže už možná budou venku. Pokud se na to díváte hned po uvoření, tak třeba ještě venku nebudou, ale mrkněte na web a tam se to rozvíte. Každopádně ten záměr těchto karet je úplně stejný. Pomoc člověku najít cestu k sobě. Začít si uvědomovat to, kým jsem, to, co žiju. A začít to zevnitř, jakoby měnit. Ani neměnit, ale spíš přijímat, dívat se na to, zvědomovat si to a uvolňovat to napětí a ty pomyslné bloky, které mě vlastně brání k tomu nechat tomu štěstí a té radosti přirozený průběh a nesnažit se kolem sebe dělat nějaké masky nebo iluze tvář. Tím, že to jsou karty, tak je to samozřejmě jiný druh práce, je to takové prostě jiné a já sám to vnímám jako takový doplněk k tomu deníku, že to není buď a nebo, ale je to spíš takové rozšíření, že na deník se dá dívat jako takové pomyslné rozšíření těch karet. A na karty zase jako na takové pomyslné rozšíření deníku. Takže já sám se už těším, až začneme s tím více pracovat, s těma kartama. A bude to úžasné. Ukážete nám jednu na kameru? Můžu ukázat. Nevím, jestli to tam bude vidět. Zatím jsou to takové pracovní texty, ale já si to odložím. Teďka nevím, jestli to tady bude nějak. Jo, takže je to další text. Je to ano. O tom si to uvědomit a jít tak. Ještě hloubš do sebe. Ono, ten koncept těch karet je velmi jednoduchý. Je tam vždycky hlavní otázka, která člověka právě navede k sobě, takový ten první krok. Pak jsou tam nějaké podotázky nebo témata, které jakoby jejich záměrem je jakoby říct, nebo zeptat se na to samé trošku jinak, nebo z jiné strany, aby prostě každý z nás se chytá na nějaké jiné věci. Jo? To je vlastně tím principem tady těch otázek, podotázek a nějakých takových návodných kručků, abych toho člověka prostě navedl. Aha, tak tady to mám já. Jo? Někdo jiný to může mít více tady vpravo, ale v rámci tohle těch otázek si to trošku zvědomí. A pak je tam tip, jakoby ukázána možná cesta, nebo možné cesty, kudy se vydat. Jo?
jakoby ty otázky určí směr, nebo navedou toho člověka na směr a ty typy ukážou pomyslné cesty tím směrem. Takže záměr je takový, jakože nejenom uvědomit si, ale jít do té praxe. Já hodně si právě, jak to řekl, zakládám, možná, nebo neslovo, ale dá se říct, že ano, že pro mě samotného bylo čtení knih, návštěvy kurzu skvělé, ale já jsem potřeboval jít do té praxe. Já jsem takový praktik a vždycky mě zajímalo, jak tu věc ukotvit, jak to vlastně, co to znamená v tom životě, jo? Ať už u těch dětí, jak se k tomu životu stáhnout k sobě a vždycky se snažil to věc dívat, jak to ukotvit v životě, jak to přenést do toho života. Takže právě proto jsem se tam snažil dát nějaké praktické možné kroky, zase neříkám, že to jsou jediné možné, ale možné kroky, aby si člověk trošku víc to poskujoval. Aha, takže tímto směrem, aha, takové cesty. A třeba mu na základě těchto věcí můžou přijít úplně jiné jeho obrazy, jiné cesty, ale které jsou vědomí právě, protože se seznámí s tím. Takže tak. Petře, my vám moc děkujeme a jsem moc ráda, že jste zmínil, že to je nástroj k tomu dostat se k sobě, že to je cesta k sobě, což jsme moc rádi, že na cestách k sobě může být tento rozhovor. A budeme se těšit, jestli budete mít zase nějaké další novinky, dejte vědět. A přejeme vám i vám všem divákům, ať jste šťastní, ať jste propojený, ať jste v sobě a ať už s vědomým deníkem nebo i s nějakými vašimi jinými metodami. Ještě něco, co byste chtěl divákům na závěr vzkázat? Co bych musel vzkázat? Jste v pořádku takový, jaký jste. Zkuste se to podívat. Mě tohle to jednou hodně pomohlo. Když se vybavíte les, tak co v něm vidíte? Vidíte v něm jenom listnaté stromy, vidíte v něm jenom jehličnaté, vidíte v něm jenom dvoumetrové, třimetrové, vidíte v něm jenom stromy, které mají silné kořeny, které vidíte v něm pestrost, vidíte v něm vyvrácené stromy, vidíte v něm malé, dlouhé, tlusté, tenké, starší, mladší. Prostě je to ta pestrost, která dělá ten les zajímavým a krásným. A teďka si vedle toho vybavte tujky. Taková ta klasika, že jo, postaví si člověk domek a jak si to obežené těma tujkama. Jak to na vás působí? Jaký pocity to ve vás vyvolává? Je to takové monotónní. Takže tím chci říct, že kdyby jsme všichni byli těma tujkama, kdyby jsme všichni byli jakoby jedno, všichni by jsme byli výborní, když to takhle řeknu, tak by to byla nuda. Tak by to prostě, by jsme se vzájemně neovocovali, nepomáhali by jsme si, jakoby, i to soupeření svým způsobem někdy dobře nepošťuchovali by jsme se, že tím, že jsme každý trošku jiný, tak to dává tomu životu šťávu. Tak to prostě je život. Takže nebuďte na sebe, nechtějte být tujkama, ale chtějte být součástí toho bohatého lesa. A každá ta věc nemá smysl, protože vy vyberete z toho 10 části, najednou zjistíte, že už to není to, co to bylo. Takže jste v pořádku. Děkujem i za podporu zvukových efektů, který jste tam měl. A jak to krásně funguje. A přeji vám všem nádherný den. Mějte se fajn. Krásný den.